Ahoj, opět se hlásí Dr. Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje That Flipping Mountain. A tedy něco jako ta zatracená hora. A je to hra, je to levná hra, je to minimalistická hra. Je to hra za asi, kolik to stojí, nějakých 5 až 6 euro. Hru mi poslali, já tenhle žánr úplně moc nemusím. Nikdy jsem se do toho nepouštěl, protože na to moje nervy nejsou úplně jako stavěný. Ale jo, takže jsem nehrál Jump Kinga, sledoval jsem to a musím říct, že teda už jenom z toho sledování mi bylo ousko. Občas jsem viděl nějaký Getting Over It, jo, to byl ten borec v tom kotlíku, jak má to kladivo. A nevím, jestli jsou ještě nějaký podobný hry, ale tyhle dvě jsou samozřejmě jako nejznámější z tohohle žánru. Na teď vyšlo Dead Flipping Mountain, to mě zaujalo, to jsou jako minimalistickou grafikou, tak jsem si to nechal poslat a vypadá to opravdu zajímavě, říkám 5 až 6 euro, malá taková hra, která co se týče v nastavení nic moc jako extra, ale tady potřebujete nic, takže v pohodě. A můžeme si dát pokračovat, já mám odehráno jako asi hodinu a půl nebo něco, já to vždycky hraju 10 minut a pak to prostě vsteky vypnu a pak za hodinu mě to zase jako nedá, zase tam nahraju nějakých 15-20 minut a pak to zase taky vypnu, takže jo, postup je to těžký. O čem to je? No je to o tom, že skáčete na tu zatracenou horu a ta zatracená hora je... No, já nevím, jestli musíte skákat nahoru anebo ji přeskočit, možná nahoru asi, neuvidíme. Já jsem tady u kostela, což je tady. A musím říct, že to byla teda cesta trnitá, strastiplná a hrozná a už jsem byl i tady, jenže tam propadnete takhle dolů a ono se může stát, že propadnete takhle dolů, sklouznete takhle dolů a sklouznete až sem a to už jsem taky dvakrát stalo, jo, takže... No a jak se to hraje? No hraje se to tak, že tady mám takhle schovanýho toho panduláka a vy myší vytvoříte v podstatě oblouk tak, jak chcete skočit. A... Podržením pak levý, to držím levý tlačítko a myší takhle ukazuju kam zhruba, že jo? A pak podržením, když skočím, tak podržením levýho tlačítka určuju salta, v podstatě kotouly, jak bude dělat ve vzduchu. Jo, protože on se začne točit, ale já ho můžu přinutit se točit. Cílem je dopadnout na nohy, jako správný atlet, že jo? Gymnasta. Tak. Takže musíte udělat takový hezký saltíčko, udělat takhle, bum, to jsem rotoval manuálně, že jo, a to je jednoduchý takhle, no horší to začíná být v momentě, kdy musíte nějaký překážky tady překonávat. A tenhle kostel mi včera nebo předevčírem dělal takový problém, já jsem minule vyskákal úplně bez problému a teď mám takový problém vůbec se tady vyšplhat, že jo, no, tak když nedopadnete na nohy, tak se stane tohle, no. Tohle jako bude relativně krátký videjko, protože nemám nervy na tohle. Co musím jako říct, že tady se dá takhle odhadnout v podstatě zhruba ten úhel toho oblouku a on vám dopadne většinou na nohy. Jo, většinou vám to takhle dopadne, ale neplatí to samozřejmě vždycky. Musíte mu občas pomoct. Je dobrý, co jsem tak nějak jako vykoumal, ty saltíčka řešit až těsně před dopadem, to kontrolovat, tu rotaci. A ale občas musíte i před, protože tady třeba se může stát, že si takhle nabijete držku. No a teď já mám problém, že salto je moc, bez salta je to málo a jo, tady já už jsem vychytal trošku ten úhel. A to se málem nepovedlo. A nevím, jestli můžeme udělat, zkusíme udělat takhle málo. To je klíč, to je cíl. A teďka takhle. A to nevadí. Dole vidíte, kolik jsem úspěšných skoků měl, 283, neúspěšných 298. Ten rozdíl byl mnohem větší, ještě před nějakou půl hodinkou hraní. Takže... Takže jo, snažím se, no. Tak, teďka bych měl dopadnout, hele, schválně, já myslím, že teďka, když to pustím, tak bych měl dopadnout na nohy. Aniž bych se rotoval, jo, je tam i určitý, jako, když ten úhel dáte správně, třeba takhle, takže dopadnete na nohy. No. Tady myslím, že to nevyjde úplně. A vyšlo to, OK. Takže můžete jako... Musím trošku pomoct. Tak, samozřejmě to není jenom tohle skákání, jsou tu i různé jako mechaniky. Je tu led,
na ledu musíte skutečně přistát na nohy, jinak se sklouznete. Jo, led je obrovský, tady třeba. Tady je obrovská dráha jako led a ten přeskáčete. To je prostě hnus, svinstvo, který když tady propadnete, sklouznete až sem, tak vás to sjede dolů. Tady je led, ten můžete přeskákat, 3 skoky na to je potřeba. A pak je tady led, koukám ještě, tady je led, ježišmarja, fuj, to je hnusný, všude možně. Pak jsou to tady takový, ono tady není vidět, a my se k tomu asi nedostaneme. Černý body, jakoby černý kámen, na který když skočíte, tak z toho kamene okamžitě vás to pošle na další jako bod automaticky. Jo, v podstatě takový autojump. Ten tady není. A pak jsou tady takovýhle péra, který vás taky pošlou. Ale na těch pér, všude na těch mechanikách musíte dopadnout na nohy. Takhle, jo. A tady já failuju, dál jsem se nedostal. Já jsem nebyl dál než tady. Tady vždycky failnu ten jump. Takže můžete se podívat teďka, jak další můj nepovedený skok dopadne. What? OK. To jsem měl failnout, ale dobře. Já dávám ty oblouky moc vysoko, takže já to nestihnu korigovat sám. A na salto už je to málo, ale mám blbej oblouk, takže dopadnu, takže to moc přetočím. Tohle nevím, to je nový, to je úplně nová mechanika. Počkej, co to je? Já musím skočit šipku. Oh. A počkej, a co to se mnou udělá, když neskočím šipku? Já možná musím být tady, ne? Mezi nima. Nebo co? Nemám být? Jo, mezi nima, já musím skočit mezi. A už to, ježiš, vlastně tam jsou ty dva. Jasně. Síla paží! Okay. Takže já musím skočit šipku, já bych si chtěl otočit, ale... počkej, dáme si velký takovýhle... Okay, to se nepovedlo, ok, fuck. To musí ze zelený, jasně, to musí být zelený, už to chápu. Hej, what? Ok, dobrá. Tohle bude krátký... Wait, já musím možná trošku asi uklidnit. Uklidníme to trochu, to bude krátký video, protože tyhle ty hry mě opravdu nejdou, trvá to u mě jako fakt dlouho. Než tady v těch hrách já něco dokážu. Takže... Wow! Nekecej. A já tam nedosáhnu, takže já musím skočit tady přesně na tohle. Tak, a tenhle oblouk by měl být... Perfektom! Saltom! Ne! Mortále. Dáme tomu ještě jeden pokus. Já chci tohle video relativně rychlý, protože tady není asi moc co řešit. Můžu skočit takhle? Ah! Yes. Takhle? Yes. Wow. A teďka série skoků. Yes. Ano. Výborně! Tak, jdeme dál. Dokud se mi bude dařit, jdeme dál. Jakmile to zkazím, tak končíme video. Dobrá. To je tak, je to... Je, oh, to se nepočítá. Zkazit myslím jako, že spadnu dolů někam. Je to paradox, ale na odreagování. Je to na odreagování hra. Je to na nervy hra, ale... Je to taková jako, to je taková casual hra, jaký český, příležitostná hra, asi, jo, by se dalo možná říct. Že to je hra opravdu, kterou zapnete na těch 20, 30 minut, já nevím, možná někdo u toho chce sedět 5 hodin, 20 hodin na streamu, že jo, to já bych asi nevydržel. Zvlášť, protože přijde mi, že u těchto her máte období, kdy se vám, nebo chvilky, nějaký momenty, kdy se vám opravdu nic nedaří. Nic, prostě půl hodina a nic, samej fail, jeden za druhým. A v takovém momentě mi přijde, že ideální prostě tu hru vypnout,
dělat něco jiného a vrátí se k ní zase za chvíli. Bunny Hill. Jo, ale nemyslím si, že ta hra je nějaká jako extrémně třeba asi, no jsem na začátku, no, jsem na začátku, takže nevím, jak ta hra jako bude ve výsledku těžká nebo nebude. To mě možná někam vystřelí asi, no, uvidíme. Já nevím, jestli to skočit jako na nohy, anebo... Oh, já mám... Oh, nová mechanika, já mám lyže. To se mi líbí. To se mi líbí, že to opravdu není pět mechanik, který vám představí při prvních dvou, nebo při prvních pěti skocích. A nazdar. Jo, je to opravdu... Tak, musím udělat líp. Je to opravdu, téměř každý kopeček vám představuje nějakou novou mechaniku. Au, vy musíte dopadnout fakt jako dobře, dobře, ok. Tak ještě se pokusíme o tohle a tím to zakončíme, protože tady v té hře asi není úplně co řešit už nadále. Yes! Salto mortale! Výborně, tak. Já bych to tady asi zapíchl. Tady máme hnusný další velký skok, na ten se musím psychicky připravit zase někdy jindy. That Flipping Mountain, jak se tahle hra jmenuje. Jako, je to opravdu, jak to říct, dobrý zástupce tohohle žánru. Je to zástupce, který se může, nemyslím možná, že se úplně jako vyrovná hrám jako Jump King a Getting Over It. Asi nedosáhne ani takový jako takovýho vyhlasu, takový slávy, protože to hráli všichni tam ty hry, že jo? No, všichni, míněno všichni, myslím, velký youtuberi, streameri a tohle. Ale je to rozhodně je to taková jako pohodová hra ve smyslu toho prostředí, jo, není taky stresující. Jump King mi vždycky přišel strašně jako intenzivní. Ale tohle je taková pohodička a do té doby teda, než se člověk nenaštve, nevymlátí si klávesnici, nebo myš spíš tady v tomhle případě. Ale je to dobrý, je to v pohodě, já s tím nemám zatím jako sebe menší problém. Na to, co to je, za to, kolik za to chtějí, asi v pohodě. Jako, nemám, pokud teda jako tyhle žánry máte rádi a už jste dohráli Getting Over It, už jste dohráli Jump Kinga a hledáte něco, co je podobného ražení a baví vás to a jde vám to hlavně, tak That Flipping Mountain je super, super volba, si myslím. Za mě z téhle hory je to vše, ten strom musím přeskočit mimochodem. Za mě to z téhle zatracené hory všechno, já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali, oh, no, fuck, že jste sledovali tohle video. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Ha, to bylo dobrý.